Zveme vás na tradiční turnaj ve Šprtci, který pořádá středisko volného času 24. března 2016. Kolik se dnes zúčastnilo dětí? Dnešního velikonočního turnaje se zúčastnilo 9 dětí, 4 jsou pravidelní návštěvníci kroužku, 5 bylo nováčků. Kolikátý je to ročník turnaje? Letos se konal již 6. ročník velikonočního poháru. Kolik dětí navštěvuje pravidelně kroužek? Máme zapsáno asi 10 dětí, pravidelně na schůzkách chodí mezi 7-8 dětmi. Pravidelně chystáme 4 stoly na každý kroužek, klidně mohou přijít i další, rádi uvítáme nováčky. Jaké bylo umístění? Na bednu se dneska probojovali hráči, kteří už jsou zkušení. Pohár si odnese Mojmír Stloukal, stejně jako v loňském roce. Na druhém místě skončil Ondra Krištof a třetí Mirek Látal. Jakých úspěchů dosáhl kroužek za dobu svého působení? Každoročně se zúčastňujeme žákovské soutěže Liga škol. Největšího úspěchu jsme dosáhli v roce 2008, kdy jsme dokázali v této celostátní soutěži žákovských týmů zvítězit. Několikrát jsme se umístili na druhém, třetím místě.